Dobré ráno všem, dnes je pátek 21. listopadu a o víkendu nás čeká výstava v Liberci. Uděláme si takový malý vlog o tom, jak vlastně vypadá taková cesta, jak vypadá příprava, co děláme, jak to funguje, kde budeme spát a celý takovýhle víkend můžete být s náma, takže jdeme. Tak jo, v naložení jsme, auto máme plný, úplně až po strop, už se toho fakt víc nevešlo a teď už jsme na cestě. Tři čtvrtě na 7, už jsme tady v Liberci, takhle. Sem budete chodit, takhle to bude vypadat. Teď jenom nanést věci a jdem pryč. Jedeme na ubytování. Sobota ráno vstávat. My jedeme, máme to zhruba půl hodiny. No takhle spí. Takhle spí kluci. Taky dojížděl a normálně on večer nešel a šel se sprchovat jenom ráno. Tak jsme tu. Už jsme tu všichni a teď jdem chystat věci. Máme po výstavě, kolik je? Bude 6. Jdeme se podívat po Liberci. Takhle. Děkujem všem a zítra zas. 10 hodin, už jsme zpátky na ubytování a jde se spát. Je? Tady mám ještě další 2 spáče a jdem spát. Neděle ráno a my jedeme zase na výstavu. -10, takže paráda. Já se omlouvám. Jo, jo.
Každý jede po svým. Máme neděli, 5:30, všechno zbaleno. Už tady nikdo není. A my jedeme zpátky do Brna. Máme to zhruba 3,5 hodiny cesty. Už tady nic není, tady byla autodráha. Takhle to vypadá. A my jedeme. Máme 9:30 večer a už jsme doma v Brně. Děkuji moc všem, co přišli, bylo to úplně super, krásný víkend a teď vybalit a spát. Tak snad se vám tady to video líbilo, nebo jak je poskládaný, uvidíme, jak to dopadne, já se na to sám podívám a budeme se s ním zlepšovat. Zatím, čau.